vážení přátelé, dámy a pánové, vítejte na dnešním benefičním podvečeru pro poradenské a krizové centrum, příspěvkovou to organizaci Zlínského kraje, která pomáhá lidem v těžkých a náročných životních situacích. Mé jméno je Marek Příkazský, jsem tady za rohem z divadla. Nejsem tady náhodou, protože k nám do divadla nedávno se poradenské krizové centrum, jak my už teď v divadle říkáme PKCčka, přistěhovali se k nám nedávno, takže s panem ředitelem se potkáváme celkem často. Nemohl jsem odolat, bylo mi velkým potěšením a s velkou pokorou a respektem jsem přijal pozvání účastnit se tohoto večera společně s vámi, se všemi účinkujícími. Na začátek si myslím, že by bylo vhodné, aby vám pár úsměvů a vřelých teplých slov předali i někteří povolanější lidé. Budou to 3 vzácní hosté a tím prvním z nich bude pan hejtman, inženýr Radim Holiš, náměstkyně hejtmana Zlínského kraje Hana Aničincová a ředitel PKCček Marek Mikláš. Tímto bych rád pozval za mnou na pódium. Mikrofony jsou vaše. Pane hejtmane, začněte. Když jste přišel první, můžete začít. Tady můžete na ten mikrofon. Můžete si půjčit i ten můj. Krásný dobrý večer, milí kolegové, vzácní hosté, vážené dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás tady přivítal. Nejenom jménem svým, jménem celé rady Zlínského kraje, mé kolegyně Hanky Aničincové, ale hlavně jménem naší organizace, která, když je potřeba, tak je tady a pomáhá. Nejen v těch těžkých situacích, které může potkat každého z nás. Já bych vám chtěl popřát, abyste si dnešní koncert užili. Když se dívám teď ještě z větší blízky na ten krásný soubor, tak ti, co sedí vzadu, musíte potom přijít se podívat fakt dopředu, protože dámám to neskutečně sluší, pánům taky, ale věřím, že jste ve formě a že nám ukážete něco, co máte natrénováno. A pan dirigent říkáš, a hodně si říkáš, že máme natrénováno. Tak vás všechny čeká krásný večer, děkuji moc, že pomáháte, že jste přišli i na benefici, kterou potřebujeme všichni. Přeju vám, aby jsme si dneska tou chvilkou tady nabrali sil a do těch vánočních dnů už to brali takovéto sklidnění. A do nového roku 2024 budeme potřebovat ještě více sil. Tak vám přeju, aby se nám to všechno podařilo, abyste si nejen dnešní večer užili, nejenom Vánoce užili, ale i ten příští rok, ať vezmeme tak správně od podlahy. Hezký večer. Krásný dobrý večer i z mé strany. Já bych tady chtěla i speciálně přivítat zástupkyně Kapky naděje, protože já, když se ohlídnu na začátek letošního roku, kdy jsme někdy první týden v lednu seděli právě se zástupkyněmi Kapky naděje, panem ředitelem, právě nad projektem, který teďka poradenské a krizové centrum, jak my říkáme PKCčko, realizuje, tak jsme si říkali, jak nabitý a velmi intenzivní rok je před námi. A pan ředitel říkal, že se fakt těší, až všechno do sebe zapadne, klapne, sedneme si tady na koncertě a oddechneme si. Takže, pane řediteli, kdybych měla říct, v rámci filmové terminologie už to vypuklo velebnosti. Takže já jsem ráda, že všechno, co jsme si přece vzali v letošním roce, se opravdu podařilo splnit a všechno do sebe zapadlo. A vy jste tady na tou prezentací za námi viděli tu širokou škálu činností, které poradenské a krizové centrum nabízí. A jsou to opravdu velmi těžké služby většinou pro lidi, osoby v různých mezních a krizových situacích. A jsou to služby, které doufáme, že nikdo z nás nebo našich blízkých nebude muset využít. Ale pokud se tomu tak stane a my opravdu nikdo z nás nevíme, co nám osud přichystá, tak pamatujte na to, že právě díky sociálním službám ve Zlínském kraji a naší organizaci na tom nikdy nejste sami. A pane řediteli a všem vašim spolupracovníkům bych chtěla obrovsky poděkovat za to všechno, co děláte. Moc si vaší práce obrovsky vážím. Takže milé poradenské a krizové centrum, díky, že vás máme.
že jste všichni přišli, že tady společně dneska jsme. A my kolegové by vám potvrdili, že už v lednu jsem vyhlížel dnešní datum, toho 17.12., protože jsem věděl, že opravdu ten rok 2023 bude pro naši organizaci velmi zásadní. Došlo ke sloučení dvou organizací, Centra poradenství pro rodinné a partnerské vztahy a Dětského centra Zlín, a poradenské a krizové centrum vlastně tímhle sloučením vzniklo až v tomto roce a na nás bylo, abychom v tomto roce odladili všechno, co prostě odladit bylo potřeba. Já mám velkou radost, že se to podařilo. Mám velkou radost taky za další akce, které jsme v průběhu roku realizovali, a mám radost z toho, že tady jsou s námi zástupci Zlínského kraje a i v dalších řadách, aby na ně nezapomněl, protože ti jsou pro nás rovněž velmi důležití, našeho zřizovatele, protože nejenom naši primární činnost můžeme na základě jejich podpory realizovat, ale například i burzu filantropie, díky které spatřilo světlo světa několik velmi krásných projektů neziskových organizací po celém Zlínském kraji. Víc, kdyby vás zajímalo, tak si můžete přečíst potom o přestávce. A mám radost, že jsou tady, už se ozvali fanklub sboru, bylo to moc fajn, a jestli takhle budete pokračovat dál, tak opravdu ta atmosféra dneska bude nádherná. A my se určitě přidáme, to můžeme slíbit. Ale komu bych chtěl poděkovat úplně nejvíc, jsou blízcí a rodina mých drahých kolegů. Protože vám se vrací domů. Vám se vrací domů z práce, vám se vrací domů v momentě, kdy třeba odsloužili 12hodinovou směnu na krizových lůžkách dětí, které znovu hledají, jak důvěřovat dospělým, nebo jak si znova jenom tak normálně hrát. Vám se vrací domů, když mají za den několik intervencí. První intervence například byla s párem, který se rozvádí, je tam hromada emocí. Navazována intervencí dívkou, která své problémy bohužel zatím řeší pouze sebepoškozováním. A následována například seniorem, který si myslí, že už vlastně na světě skončil úplně sám. A přes tyhle všechny těžká témata se vrací k vám a vy jim vytváříte to bezpečné zázemí. A nebo jste blízcí našich terénních pracovníků, kteří zajíždějí k obětem domácího násilí, k lidem, kteří zažívají různá jiná krizová situace, k pěstounům, anebo k rodinám, kde se řeší nějaké duševní obtíže. Nebýt vás, rodinu, přátelé a všichni blízcí, by ta naše práce byla 1000krát těžší. Já vám jménem všech svých pracovníků a kolegů velmi za tohle děkuji. A mé drahé kolegyně, mí drazí kolegové, je mi velkou ctí, že můžu být vaší součástí. Užijte si dnešní večer. Přátelé, nebudeme to již déle velice zdržovat. Ještě bych rád, to jsem zapomněl, poděkovat cymbálové muzice Luňák, která vám dělala krásnou atmosféru ještě před začátkem dnešního večera ve foyer. Takže moc krát děkujeme, byl jsem si je taky poslechnout, byli skvělí. No a nyní nastává tedy hlavní část dnešního večera. A to je dívčí pěvecký sbor střední pedagogické školy v Kroměříži. Já úplně tu energii cítím za zády, trošku se mi klebou kolena. Velmi ve stručnosti byl založen roku 1966 profesorem Vlastimilem Válkem, ale už 11. rokem v čele stojí pan sbormistr Jiří Jablunka. Dneska jsem jich tu napočítal přes 70, ale pěveckou základnu tvoří až přes 100 dívek a 2 chlapci. Jenom z takových malých úspěchů. Letos v červnu se zúčastnili 50. ročníku Mezinárodního festivalu Svátky písní Olomouc a přivezli si v kategorii mládežnických sborů Přátelé zlato.
Těch úspěchů tu mám celou řadu, ale můžeme je přeskočit, protože už je určitě bolí nohy. V dnešním programu vám nabídnou sboristé pestrou paletu napříč repertoárem. V první části koncertu to bude od lidové písně přes klasický sborový repertoár až k populáru. Přes pohádkové melodie se pak dostaneme k předvánoční atmosféře, budou nějaké staré české a moravské koledy. No a v druhé části koncertu po přestávce se budeme věnovat výhradně svátečnímu nádechu. Na své si přijdou milovníci filmů s vánoční tématikou. Už tak početný sbor doplní ještě i hosté, a to nejenom v podobě bývalých zpěvaček. V nedávno vzniklém tělese pěvecké sdružení kroměřížských učitelek. Chtěli vám vzkázat, že si nesmírně moc váží toho, že byli sem dneska pozváni, ale věřím tomu, že pan Jiří Jablonka se neudrží a stejně ještě to řekne jednou a vyjádří se. Přátelé, jsou vaši. Yeah.
důležité jméno, protože téměř celý dnešní koncert za klavírem nemůže chybět nikdo jiný než naše vynikající klavíristka Eva Kočařová. Tak my jsme nějak chtěli i symbolicky navázat na tu lidovou notečku, kterou jste si na rozdíl od nás užili. A my samozřejmě se přemostíme i do toho klasického repertoáru a patří i částečně k vánočnímu. Je to známá skladba Pije Jezu z Requiem Andrew Lloyda Webera a solistky vám přijdou se představit za malý okamžik a bude to Hana Jurčíková a Andrea Novotná. Pěkný zážitek. Oh
chvilku od těch klivých písní upustíme. Aby těch žen zde nepřišlo málo, tak jsem přišla i ta má vlastní. Na akordeon bude hrát Piazzolovou hitovku Libertango, Šárka Jablonková a přidá se kolega Jan Bořízek. Já jsem vlastně i moderátor, takže my zazpomínáme na jeden z festivalů, který v Kroměříži u nás máme, kde se také s panem hejtmanem i dalšími potkáváme. Je to festival Hudba v zahradách a zámku a my jsme letos byli přizváni k tvorbě a vlastně celému dramaturgickému plánu naší pohádkové říše. Máme tu někde na balkónu i Arabelu. Kolegyni, tu zdravíme a zavzpomínáme několika málo písněmi, protože to byl celý koncert pohádkový. Zavzpomínáme, horko je to skoro už v červnu, aspoň mě teda, zima vlastně skončila. Takže zaposlouchejte se s námi do těchto pohádkových melodí, protože ty přece k Vánocům patří taky. Viva
láskou běž dál, nic za štěstí. U svých stejně zbal a za láskou běž dál, i za Teď se něco chystá, ale vy stejně nemáte program, takže vy si počkáte, až to vám řeknu. Budete jedno velké překvapení. Já to vyplním několika větami, protože rádi bychom zde přivítali i samozřejmě naše kolegy a kolegyně z naší školy, kde tento sbor vznikl a stále je díky zájmu vedení. Máme tady naši paní ředitelku Janu Vítkovou, kterou zdravíme, ale máme tady dokonce i v první řadě někoho z našich kolegů, ještě stihla koupit lístky, než jste to zavřeli. Ale pak tu máme také mnoho dalších kolegů, kolegyň, samozřejmě rodičů, i mý rodiče jsou zde, ale kolegyně jedna, která je zrovna třídní učitelkou jedné ze sborových tříd, a sice té nejmladší, kterou zde vidíte, je to 2. A. A tato kolegyně pozítří oslaví krásné 20. jubileum. A přestože je na naší škole krátce a její pedagogická praxe také netrvá dlouhou dobu, tak se jaksi zapsala do srdcí nejen této třídy, a to učí pedagogiku. Je to kolegyně Dominika Štindlová, které její třída věnuje následující píseň. Všechno nejlepší, Domčo. Dovoľ mu kostí se nás,
Veronika Kahánková, Vendula Šafaříková a Hana Jurčíková. No a ano. Naše houslistky z 2A, které se vám již rozehrály na tuto vánoční část. A přichází Emma Pavelková, Lucie Bajerová a Ludmila Moškerová. Posléze je doplní náš drum percussion tým pod vedením Kristýny Monstrčilíkové a Jaroslava Černého.
Vážení přátelé, rád vidím, že jsme všichni už vánočně zjíhlí. Strašně moc doufám, že si dnešní večer užíváte a že vás baví. Ano. Pan hejtmanka. Sluší se poděkovat vám všem, že jste přispěli na činnost a provoz KPCčka koupí vstupenky na dnešní benefiční večer. Mysleli jsme samozřejmě i na ty, kterým by to bylo málo a před Vánocemi chtějí si vyčistit karmu a konat dobro za každou cenu, tak pro takové jsme připravili i do předsálí, u bufetu a i do prvního patra takové malé pokladničky, do kterých tedy můžete klidně ještě dobrovolnou částku nějakou přihodit. A myslím si, že do přestávky bychom měli vplout, pane Jablonko, nějakým pořádným vánočním evergreenem. Nastał
večera. Přátelé, chtěl jsem vám moc poděkovat, že jste se tak vrhli na ty pokladničky, je to velmi milé od vás. V tomto vstupu jsem zjistil, že už nemám moc co říct, protože jsem vám to řekl všechno v první části. Snad jen to, že tady pan sbormistr Jablunka by rád přivítal tady na pódiu svoje bývalky. Už přichází. Jsou to bývalé studentky naší školy, absolventky, úspěšné maturantky, učitelky, nejen z Kroměřížského okresu, ale také je tu hodně Valašska, Slovácka. I mimo Zlínský kraj přesahuje naše škola. Takže teď se zakomponovali, zařadili, já je tady srdečně vítám. Některé z nich prožili 2 koncerty v roce 2018 a 2019, kdy nás sem pozval tatínek jedné z nich, a to Miroslav Nedbálek, a někde je přítomen, takže věřím, že si to užívá společně s námi. Miro, my ti děkujeme za tu příležitost tehdy a věříme, že třeba tady nejsme naposledy. Takže děvčata, než přijde ještě 3. chlapec, to nevím, jak budu říkat, můj bývalý je divné. No, prostě zakomponoval jsem tam i chlapce, víte, to náčiní, co všechno musíme tahat. A tady ta sladká děvčata. No, dost bylo řečí. Jdeme na druhou půlku, možná už 4., jak to tak vypadá. A teď si s námi zaspívají. A pozveme vás i do těch filmů a seriálů, takže už opravdu, kdo chce, myslím, že neusne, ale zavřít oči můžete.
vrátila se a ještě se vám ukáže Michaela Kolaříková z Vizovic. Je tu nějaký Kevin? No a jdeme ve šlépějích těch amerických filmů. A nyní vám slavné Haleluja. Více Šreka, tak my tam dáme vánoční zimní podtext v češtině. Solo zpívají Andrea Novotná, Jaroslav Černý. Ulic svátečních, jen tichá píseň noci.
máš, odkud jen sotva vzpomínáš a přece tvoje srdce rozechvívá. Ta píseň stará stovky let, co v myšlenkách tě vrací zpět a srdce zvonu znějí haleluja. Haleluja, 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 haleluja. A tóny lehké jako dým se snáší s tichým náměstím, kde nad Betlém září hvězda bílá. Ta píseň něžná jak modech, teď zní žebráku na schodech i zlatým trůnům králu. Haleluja, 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 Andrea Novotná, Jaroslav Černý, naši letošní budoucí maturanti. She
je mou milou povinností teď přivítat našeho vzácného hosta. Příběh nebudeme tady líčit z Prahy, z Karlínského divadla. Prostě z Čech až k nám do Kroměříže jsme měli to štěstí, nám náhle přistála tato úžasná kolegyně, paní učitelka tělesné, hudební, dramatické výchovy, prostě člověk na svém místě i pro tento náš večer a sbor. Jsme moc rádi, že je tady s námi Hanička a ta vám zaspívá písně, které jsme si vybrali na počest Hany Zagorové. Tohle je naše Hana Otáhalová. Jedenkrát v roce je sváteční čas, kdy spěcháme domů a těšíme hlas, kdy přejem všem jiným to nejhezčí jen, kdy do srdce vstoupí nám vánoční sen. Jen jedenkrát v roce je sváteční den, den štědrý a bílý, že tváří a jmen, den vzduší tak čistou, že ten, kdo je sám, má u stolu místo a patří dnes k nám. Jen jedenkrát v roce je sváteční smír, kdy světle tvých očí má lásku a mír, kdy srdce tvé slyší, když dětský smích zní a z tajemných sklíší už dárečky smí. Ona se nám kolegyně ještě vrátí, abych v této chvíli přivítal ještě kolegu z těch bejvalek. Vidíte tam Romana Niedermayera, studujícího UTB, tady ve Zlíně. Bude z něho pan učitel i nadále, takže Romane, vítej mezi námi. Zima, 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 všude je veliká, všude snížek z kola, na tři záky zamyká, domy jsou jako dor, všude samé cukroví, zima, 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 všude je veliká, domy snížek
Tak Haní, comeback. Vidíte, to je prostě, to je má krev. Má zimní píseň přichází, když vítr navrází, už nese první sníh. A děti večer za oknem se těší na ten den, na stopy září. Zvon vánoční, už dálky zní, už zní. Sníh jako bílé pápěří se snáší oběží a suchý kokretin. Rozsvít má zvon dveří, ať bouři příšeří svou cestu neztratí. Zvon vánoční, už z dálky zní, zvon vánoční. Má zimní píseň přichází, už vítr na hrázi, už svou napadá sníh. Modlí se děti za oknem, než přijde štědrý den, za chyby dosmělý. Zvon vánoční, už z dálky zní, zvon vánoční. Hana Otáhalová. Rybníky a louže už zamrzají, všude to bouře a dětem sny se zdají. O tom, že trhají papír A první odvážlivci zdobí strom a někde za okny zní z kostela zvon. že se Vánoce blíží a v televizi říkají, že nebudou, že tenhle rok skončí ostudou, jenže oni netuší, Že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí
pak už začnou pelíšky. Za okny stovky dopisů, snad Ježíšek nebude na home officeu. A štěstí přinese. Televizi říkají, že nebudou, že tenhle rok skončí ostudou, jenže oni netuší, že tohle na Vánoce neplatí, že si nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. Že tohle na Vánoce neplatí, že si nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív.
moc děkuji Míši Kolaříkové, která ještě zahraje poslední kus, ale na ten budu potřebovat pánskou sílu. Takže pojďte. Máme tady již absolventka a tady máme ještě Bruna Svobodu. Křivku Zlínského kraje posílíme možná budoucím studentem naší školy Jonášem Jablonkou.
Dneska večer zavřu oči a půjdu spát. O tom, co si všechno přeju, si nechám zdát. Najednou vidím celý ten blázinec, za víčky má prosinec, co rozběhne se jako film. Má láska kolem nás zas všechno rozsvítí. Babičku mrazík z televize lapí do sítí. Máma peče, táta dělá chytráka, děti chtějí koledy a zpěváka, tak děda pouští goďáka, ten z desky zpívá. Jsou Vánoce, čas, kdy nikdo z nás nemusí se bát. Jsou Vánoce a všichni andělé při nás budou stát. Zatímco s ním si venku stojí jenom tak, postavený ze 3 koulí sněhulák. Klepe na dveře a chtělo by nastínit, že je to jeho Vánoce.
doufám, že jsme vás programem pěkně předvánočně naladili. Myslete na sebe, na své blízké, užijte si Vánoce v klidu, v pohodě, nepodléhejte tlaku ani stresu. A pamatujte, že kdybyste se náhodou ocitli v nějaké nepěkné životní situaci, tak poradenské a krizové centrum je tu pro vás. Moc krát děkujeme za dnešní večer. Jsem opravdu nečekal. Já věřím, že tuto třetí adventní neděli jsme si tady všichni opravdu udělali radostnou, taková, jaká je latér. A já myslím, že za týden už budeme úplně jako v jiných myšlenkách zase, ale mnozí z vás zavzpomínali třeba na dětství, nebo i na ty okamžiky, které nebyly úplně příjemné. Samozřejmě, že ve škole se dějí i stresové záležitosti, takže je dobré vědět o tomto poradenském a krizovém centru. A zároveň si ale uvědomit, že v té škole by se měly převážně dít tyto věci radostné a bezstresové. A já věřím, že jsme vám ukázali, že u nás jsou a jsou i součástí výuky wellbeingu propagovaného. A i když třeba ne všechno se zdařilo tak, jak jsme si přece vzali, i přesto, že jsme opravdu pilně trénovali, měli jsme tam skladby i náročnější, ale musím říct, že jste se s nimi opravdu výborně, tak jsme chtěli opravdu dělat pestrý program. Nebudeme to dále protahovat. Přejeme vám všem šťastné a veselé. Zazní to i v poslední písni, ve které se vám představí ještě ze Zlína jedna z našich solistek, a to je Lucie Kozárková. A to už bude téměř závěr. My vám přejeme opravdu radostné prožití svátku vánoční, hlavně zdraví v novém roce, protože když je zdraví, je úplně všechno. Já pak všem ještě budu děkovat, takže teď oficiálně nahlas všem těm, co se přičinili dnešnímu koncertu víc, než jenom, že přišli, stáli tady 4 hodiny a zpívali s chutí, s radostí, tak jak to chci a jak si to žádá publikum, ale i pro sebe a své jaksi uvolnění se, protože bez tohoto tam prostě nemůže jít ta muzika ze srdce. Takže díky všem solistům, všem, kteří hráli, doprovázeli, měli sóla, nelehká sóla a hlavně naší skvělé korepetitorce, nejenom Míši Kolaříkové, ale Evě Kočařové. Evi, díky moc. A dovolte mi ještě poděkovat moc panu řediteli Miklášovi i paní Lence Pekařové, která to výborně upekla, všechno tady připravila, abychom se tu cítili dobře, měli zázemí, všechno to tady pozdomlouvala. My jsme vlastně jenom přijeli a odspívali, že? Ale to všechno samozřejmě stálo nemalé úsilí i moji rodinu, za což moc děkuji, a vám všem do jedné a do jednoho z vás. Díky moc, krásné svátky. Zprávu vám teď spěchám dát, že slávě
my vám ještě přidáme. A teď to bude pro pana hejtmana, který chce vidět, co já dělám a ukazuju, že byste to měli vidět taky. Takže nevím, jestli začnete, protože tam je hodně ukazování, vážený pane hejtmane. Ale když to chcete vidět, tak prosím. My vás samozřejmě znamení na koncerty příští, do Kroměříže cestu znáte. A pak už opravdu to bude všechno. Dobrou noc.